Nazdar, nazdar, nazdar. Je tady Honza Olejník a s ním je tady další retro gameplay hry, která se jmenuje Undying, celým jménem Cliff Barker's Undying. Je to hororová hra od DreamWorks Interactive z roku 2001, opravně, jestli se mýlím. 2001 je to hra, která byla udělána v Unreal Engineu, pro mě to třeba bylo první setkání s Unreal Enginem, mám pocit. Aha, takže to nebylo Unreal Tournament? Ne, to jsem nikdy nejel tady tohleto. Mě nějak ty multiplayerovky akční nebavily, ale tohle mě bavilo, protože to byl horor a na začátku to hrozně fungovalo jako horor. Ještě tady mám takový dotázek, jestli tam víš, co spojuje Undying a to, co jsme tady hráli někdy minule, předminule, Trespasser. DreamWorks Interactive. Já jsem říkal, že to udělal DreamWorks Interactive. A počkej, z toho teď přemýšlím ten závěr, jako jestli tam je nějaký. No a závěr je, že Steven Spielberg. Ne, ale mimo jiné v Undying uslyšíme i několik zvuků a hudebních motivů z Trespassera. Ano, oni se tak kradli, že jo, mezi sebou navzájem, no to je prostě tenhle ten černý obchod se zvuky, to mezi herníma vývojáři mám vždycky hrozně jelo. My začneme hrát, respektive my se začneme nejdřív dívat, a to sice na intro k téhle hře, který je moc hezký, aspoň co si ho tak pamatuju. I'm tired of traveling, or fighting superstition in its many manifestations. Even though it was me who chose to debunk folklore and mysticism, little did I know I'd end up being labeled as Patrick Galloway, the man with endless occult knowledge. Before I knew it, people all over the world paid me to investigate all kinds of weird things. As long as they paid me, I'd look into it. Funny thing though, the more I saw, the more I believe there are forces beyond our control. Creatures not explainable in any human terms. Things that make my skin crawl. I fled from Ireland and hung around Paris and London with no real purpose till the Great War started. I joined a special unit whose job it was to squelch the fears of the superstitious farm boys who made up the fighting ranks. The Trasanti were the biggest pains. The commanding officer, Jeremiah Covenant, led our unit on the hunt for their camp. We were ambushed. They came streaming out of the woods, waving swords and howling like banshees. I saw their leader holding a strange stone over his head, yelling weird words in a strange tongue. And just when he was gonna pull the trigger, he glared right at me. A bright green flash came from his hand, and it bowled me over as my gun went off. I woke up in a hospital bed with severe burns. They told me Jeremiah and the unit had gone on without me, but he'd given me the shaman stone to keep. I hadn't given any of this much thought until I came back here to find this letter that Jeremiah wrote me almost 6 months ago, asking me to come back to Ireland and help him out. This is not something I'm dying to do, for it may mean the death of me. He saved my life though, so I owe it to him. Just hope it's not too late. A tak nám začíná Undying, Cliff Barkerův Undying. Honza nebyl slyšet předtím, když jsme to tak hezky začínali, protože tady se fakt dějou divný věci s tím zvukem a někdo prostě ho vypnul, někdo tě zamutoval. A nebo jsou to nějaký paranormální... To je kvůli tomu Last of Us, kamaráde. Sabotáž, tak na začátku. Sabotáž. Říkali jsme, že je to podle Cliffa Clivea Parkera. Cliff? Clive. You are hanging from Clive. A ten autor se na tom sám podílel, je to samozřejmě ten hororový spisovatel. A já jenom, Honza, tady může zatím tak jako pobíhat kolem sídla, které se... Mně ještě napadla jedna věc, než na to úplně zapomeneme. Ten záporák, který byl vidět v tom intru, ten černoknižník, dejme tomu, který tam metal ty zelený kouzla, tak to byla původně, takhle původně vypadala hlavní postava. Je to jakýsi, pokud si pamatuju, Magnus Wolfram, nebo tak nějak? Ano, měl takový jako velmi démonický jméno. A původně měl být hlavním hrdinou té hry, ale na to řekl pan Barker, že s tím člověkem zkrátka nelze nějak jakoby splynout, nelze přesně se cítit do jeho role. A tak na základě toho představili tady chlapíka, který spíš má být tak trošku jako vlasatý Indiana Jones. A právě to jsi mi vlastně sebral vítr z plachet, protože to jsem přesně chtěl říct o tom, jak Barker zasahoval do té hry.
Tak jo. Nicméně podílel se na tom osobně ten autor, ale zvláštní je, že byť ta hra fungovala, tak neměla velký komerční úspěch. Je to pravda a jakoby utvořil se sice okolo ní takový ten hlouček obdivovatelů, kteří rozpoznali nesporné kvality té hry, ale ten komerční úspěch se skutečně nedostavil. Ty máš vlastně štěstí na to, že tady předvádíš obvykle staré hry, které neměly komerční úspěch, ale nějakým způsobem se staly kultovní. Byl to případ Trespassera, teda teď i toho Undyingu. A jak jsi říkal na začátku, lidi to možná neslyšeli, protože jsi byl právě... Někdo vzal sabotáž. Hlas. Sabotáž. Tak obě tyhle ty hry, Trespasser a Undying, spojuje DreamWorks LTD Interactive. To znamená firma Stevena Spielberga, který se svého času pokoušel proniknout do herní sféry. Tady v roli toho normálního, jednoduchého dobrodruha, který tam má zkušenosti s vymítáním duchů, tak se dostáváme do sídla, tam, kde straší, kam nás pozval náš přítel, který se jmenuje Covenant. Ano. A Honza teď bude teda hledat duchy. Co pak se děje, Honza? Hledám, jestli tam náhodou nejsou titulky. Nejsou, tady už někdo na chatu poznamenával, že je možný na netu najít mod, který je tam přidává. Teď tam právě někdo letěl s duchem. Tohle to bychom si možná mohli lidi užít bez naší přítomnosti. Stock. Patrick, you made it. At your service, Jeremiah. Sorry for the delay, but I've been abroad. What happened to you? It seems I've come under the watchful eye of the Reaper, my friend. It's been a long time, hasn't it? Apparently too long. Patrick, I came back from the war only to find my entire estate in disarray. My brother Aaron disappeared first, and then my sister Bethany. My declining health is a result of an old war wound, and unfortunately, the symptoms are irreversible. I didn't summon you here to watch me die. I need your help. Anything I can do, just name it. Strange events began happening around the manor. After thinning out my staff, they ransacked my estate, taking whatever they could carry. Tak zatímco se tady rozehrává a odehrává příběh, my jsme se na to tak jako dívali na tu animaci a oba dva jsme se shodli na tom, že to vypadá hrozně odporně. Že to jako opravdu nechápu, jak jsme tehdy mohli si myslet, že tohle to je jako luxusní moderní grafika. A přitom to byl ten super moderní Unreal Engine, který vlastně nastartoval celou tu mány. Vlastně Unreal Engine je v současnosti jeden z nejvíce licencovaných engineů a byly to právě tyhle hry, které tomu položily základy. Tak, tak. To znamená, tam vlastně poprvé jsme viděli detailnější textury, dynamický světla a tak dále. Tady jsou dokonce vidět u těch postav i stíny generované v reálném čase, což v roce 2001 bylo stále ještě poměrně nové. Je fakt, že třeba to prostředí vypadá hezky, i když ty textury samozřejmě tam je poznat, že jsou starší. A v současnosti mezi těmi mody, které... Mezi těmi mody, které můžete stáhnout na internetu, je třeba mod rozšiřující nebo zlepšující textury. Tuším, že je tam 64 a 128, 128. Bohužel je to na nějakých italských fan stránkách, na kterých je nutné se zaregistrovat a který teda nefungují moc. Já se tady dívám, aby jsme řekli něco víc trošku o celé té záležitosti. Nebyl to jenom showcase technologie toho Unreal Engineu, ale opravdu to mělo i atmosféru, kterou samozřejmě si teď tak neužijete, když budeme... To nezabiješ, to je duch. Když do toho budeme kecat. Ale pamatuju si, že jsem to procházel, tehdy ale jsem chodil přesně těma chodbama. A normálně, jako občas se tam dlouho nic neděje a z ničeho nic se ozve nějaký výkřik. Úplně tak jako u hry, kterou jsem bral s tím, že to má být střílečka, tak najednou tam byla ta atmosféra. A hrozně se mi to líbilo. Je to tak a vlastně já, když jsem tu hru hrál poprvé, tak mi bylo nějakých 15 let a úplně strašným způsobem jsem se u toho bál, ale jako fakt hrozně moc. A to už jsem tehdy za sebou měl Resident Evil 2, který jsem hrál, když mi bylo asi 12
A to bylo na dětskou psychiku ještě mnohem, mnohem horší. Za designem té hry, nebo takový ten jako creative lead, který může za to, že to vypadá tak, jak to vypadá, může Delecamp Seifert, což teda těžko říct, jaké země pochází. To jsi právě vymyslel? Ne, je to člověk, který na tomhle tom dělal jako na své první hře v podstatě, potom dělal na Legacy of Kain, Blood Omen 2, Star Wars Battlefront a naposledy byl viděn v jistě světoznámé hře, kterou vlastní doma každý, a to sice Family Guy, Back to the Multiverse. Aha, no to dopracoval teda. No. A tak slibně začal, viď? Jo. Tak já zjišťuju, že mě úplně rozhazuje ta pistole v levý ruce totiž. Dobrý, dal si je, buď v klidu. Tak, teďka musím přijít na to, jak se používá zdraví. Mám to tady vygooglit. Zatímco Honza bude zjišťovat, jak se používá zdraví, tak dodám, že kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat nebo doplnit nějakou veselou historku, tak nám ji napište do chatu, který je hezky dobře ty, ale já budu stejně pořád mluvit, který je odkázaný z poutacího článku na Games. Já to tady sleduju, nesleduju teda chat na YouTube, protože tam ho prostě nesleduju. To je tak. A Honza tady dál střílí impíky. To se moc takhle neevolvovalo, teda podoba těch příšer od těch dob. No a řeknu, že to bylo hrozně hezký, my jsme se snažili přijít na to, jak tu hru uvízt do widescreenu, do širokouhlého zobrazení, protože samozřejmě defaultně jede ve 4:3, což jako na hru z roku 2001 dává celkem smysl. A tak jsme se po dlouhé době, on za to ne, ten to dělá pořád, ale já jsem to po dlouhé době viděl, jako ponořit se do INI souboru a tam přepisovat ty hodnoty. Je to hrozně hezký, hrozně příjemný. Honzo, co se děje? Tak já vzhledem k tomu, že jsem bohužel neslyšel ten počáteční dialog, tak nějak jako trošku naslepo prozkoumávám teďka zákoutí toho panského sídla. Mimochodem je zajímavý, jaká spousta... Dveře se zavřely. Jaká spousta hororových her se právě odehrává ve strašidelném panském sídle anglického stylu? No, musím říct, že co se týče týhletý tématiky a zasazení, tak nejvíc mě oslovila, teď nebyla to Penumbra, ale bylo to takový to, co bylo po Penumbře, a nebyla to Mašina Amnížia. Pro prasata. Amnézie, ta se odehrála teda na nějakém rakouském hradu, dobře. Jasně. Ale tam teda ta atmosféra se taky dala krájet. A dost bych řekl, že vycházeli třeba právě i z Undying. Undying neměla teda úspěch komerční, ale má otevřený konec, protože se počítalo s tím, že bude pokračování, ke kterému tedy nikdy nedošlo. Protože to teda nemělo tak dobrý zásah. Což mě trošku překvapuje, zajímalo by mě, co teda vlastně stálo za tím komerčním neúspěchem, jestli v úvozovkách jenom nezvládli marketing, přitom právě DreamWorks byly velmi silná značka. Zajímavý. Tak se nám tady trošku zasekla. Ty jsi začal jako dělat magii. No jasně. No jak jasně? To jen tak prostě jako najednou uděláš magii a řekneš, no normálka, ne? Před 15 lety to nepotřebovali. Podívej se na ty lidi, ty se toho bojí teď stejně jako tady ten pán, jako schovávají se tam. Ne, ale tady vidíš, že prostě před těma 14-15 lety nebyl problém tam prostě plesknout hlavního hrdinu říct, no a víte, on ovládá magii. No. Hotovo, prostě máš backstory hotovo. No počkej, ale ono je to tam vysvětlený, že ten hlavní hrdina, nebo to bylo tehdy psaný minimálně v manuálu, takže má za sebou nějaký tady tyhle ty zkušenosti, já jo. Nevím, jako z Afriky, jo? Nebo jasně, jako ale tak je to tam odbitý víceméně dvouma větama, nebo já si teda nejsem úplně jistý. Když nosíš jutový kalhoty a na krku zelenou žárovku, tak jako, to nemůže být hrdina, to je blázen ten člověk. Je to další prostě... pohlednej byl, který prostě má zkušenosti s nadpřirozeným a paranormálem. Stejně tak jako Edward Carnby, případně kdo pak to byl v a já si teďka... Napověz mi, kam směřuješ a já ti řeknu, kdo seš. First person akce, Poláci, Farm 51, hrál si tam za Quatermaina mladýho. Teď nedávno to vyšlo. No, to bylo dobrý. Já jsem na to psal recenzi, bylo to dobrý, ale nevím, jak se to jmenuje. Já taky ne. Ahoj! Poraďte nám na chatu, jak se to jmenovalo. Přece jenom jako my máme tu Wikipedii, že jo? Ale takhle budeme pracovat s tím hive mindem vaším. Ono se to jmenovalo? Teď jsem to skoro měl. Bylo to totiž víc slov.
No, nějaký pasti tam byly, ne? Deadfall Adventures. Deadfall Adventures, pravda. A to bylo dobrý. A mě hrozně mrzí, že to lidi neocenili. No. No je to přičem fakt jako správně béčkový, ale jo, nemluvíme o Deadfallu, mluvíme o tady Barkrově a Undying. Na chatu se někdo pohoršoval nad tím, že ho nazýváme hororovým spisovatelem, když vlastně žádné horory nenapsal. Jenom těch několik knížek, které tady byly. Knihy krve. Že jinak jako prý horory moc nepíše. A třeba, no tak uznávám, že Hellraiser byl teda film, ale ten byl docela jako bubu. Tak. Tak my ale zase necháme chvíli dívat na samotnou hru. This house still hides many secrets. I'm counting on you to reveal them and put an end to this mess. Have you noticed anything strange going on? Apparently, Elizabeth's room was broken into last night during the commotion. Where's her room? Just down the hall from here. It's quite a mess. Stuck. Tell me what you know about Lisbeth. Why, she was a fetching young lass. Quite the fiery temper, though. She could be placid and calm one minute, and then suddenly she spit and curses and swinging a knife. To si to Ježišmarja, tak na sukni. Pracuje v panském sídle a má děravou zástěru. Pokud si pamatuju, tak na zdech tady visí portréty rodinné, které nějakým způsobem předznamenávají tragédii, ke které dojde. A to je další jako z těch pěkných designových zásahů, kdy vlastně, když si toho všímáte, když jste pozorní hráči, tak vám to potom secvakne, když se stane nějaká věc v budoucnosti. Nemůžeš jít dál před? Nemůžeš, aha. Vemte si Kinedril, Honzík začíná mávat kameru. Mně to připomnělo vlastně ještě pár let před Undyingem bylo zcela normální, že vlastně postavy neměly vyloženě artikulovanou řeč, neměly mimiku a tak když mluvili, tak vlastně jenom kejvali hlavou, což bylo nejvíc vidět třeba v Tomb Raiderovi, kde Lara, když mluvila, tak jasně. Stále kejvala. No to je přece... No. Tak a tady právě je jeden z těch, jasně, z těch efektů, kdy se můžete podívat na to, co vás čeká. No tebe ne, ale prokletých. Co čeká tu familii, která tady žije, viď? No vlastně oni jsou stíženi kletbou. Jako ten příběh je tam jako poměrně hezky podaný, musím říct, že jako to má docela takový zajímavý twisty. Podívej se do zrcadla, určitě se něco stane. Nestane. Teď ne, oni nás budou napínat. Aha, už se podíváme filutové. Příště. Hele, zrcadlo. Nic. Zrcadlo. No. Ne. Ne. Tenhle obraz je normální. Taky nic. Fajn, takže jsme si tady vykecali. Jdeme se podívat někam jinam. U tohohle by... Je! U tohohle by... Hele, co myslíš, že... Ty bláho, až tak, jo. Myslíš, že ho může sežrat? Já si myslím, že se právě stal. Chceš si jistit, že tohle je zbraň? Jo. Jestli ho neléčíš třeba. Nějaký jiskřičky na něj.
Na začátku té hry, když jsme ji spouštěli, tak bylo krásný logo 3DFX, tyjo. No jo, vlastně to běhalo na glidu. No jasný. Ty brďo. Jo, to byly doby. No. To je nějaký větší. Dobrý, headshot. Co by ti to přibylo do deníku, Honzíku? No. Jo? No, to jsem zkusil. Tab? Ne, to se píše něco, hele. Počkej, na... Ahoj. Dobře. Já budu zkoušet mačkat, jo? Zkoušej mi to mačkat. No, vidíš. Co pak to bylo? Já myslím, že F4. Jo. Tak, tady jsou zápisky, teda, které dobarvují, který ta psal Barker a který nějakým způsobem dobarvují, co se děje. Abyste to úplně pochopili, když to nechápete, což se třeba týká mě momentálně. Ektoplazma například. Jo, výborně. Nemáme čas něco číst, jdeme někoho zabít. Asi. Spíš. A víme, kam máme jít třeba? Většinou tam, kde jsou otevřené dveře, ono tě to jako nějak moc daleko nepustí. Ale tak vidím strašidelný barák, tak mi to úplně evokuje Alone in the Dark. No, to byla krásná věc. Někdo se nás tady ptal na chatu, já to dohledám. Která hra hororová byla taková, že nám nedala strachy spát? Ptal se Jam 97. Já teda si nejsem úplně jistý, jestli mi nějaká hra nedala strachy spát. Tak ne, že bych neusnul, ale když jsem recenzoval do levelu Outlast, tak jsem jako každých 20 minut si šel vždycky udělat jako takovou procházku, abych se trošičku sklidnil. Outlast byl hodně drsnej, no a samozřejmě před těma 10-15 lety, dejme tomu ten Alone in the Dark 4, New Nightmare na PlayStationu, dál třeba, co ještě bylo, samozřejmě Resident Evil, Silent Hill byl šílený, hlavně trojka, teda tam je šel úplně pod kůži. Já se těším na Evil Within a jenom se bojím, že se u toho budu strašně bát. A právě horory, ve kterých běhá nějaký monstrum a ve kterých je hodně krve, tak na mě vůbec nefungují. Na mě fungují ty duchařiny. A to teda, jak takže filmový... Fatal Frame? No, třeba. Ten by šel určitě. Teď na mě ta a to vlastně... To věřím tomu, že až to budu hrát, tak mi to nedá spát, ale Alien, ten nový Alien. A jasně. Ještě jsem si vzpomněl totiž na jednu hru, která je o něco starší než tohle. A to je Realms of the Haunting. Aha. Haunted. Haunting, ne? Jo, dobře. Ale jinak ta celkově vlastně ve hrách nikdy nedocházelo k tomu, že by na mě, ve mně vyvolávaly nějaký traumata, kromě frustrace. Jo, tak frustraci já zažívám právě u těch hororových her, kde nemáš zbraň, protože když na mě něco bafne, tak do toho chci prostě vyprázdnit celý zásobník. Wolf má dotaz, přijde vám lepší Undying nebo Jericho? Tak já tam musím říct, že jsem Jericho nehrál. Já hrál jenom demo a připadalo mi to takový jako zvláštní, ničím mě to nezaujalo, takže jsem potom ani nescháněl tu plnou verzi. Hmm. A možná ještě to doženu. Je! Yeah. Tyjo, na jednu ránu, viď? Tak počkej, odjede. Teďka nahoře zjistí, co se stalo a pošlou sem dva další. No, takže Jericho jsem nehrál a... Počkej, ty ho znovu voláš? Potem. Už tam, co by tam dělal? Jo, ty tam chceš skočit? To nepůjde. Ještě má dveřma spíš. Ne. Tyhle dveře se, on to ví, že se tyhle dveře už nikdy neotevřou. Aha. Neva. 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 Tak jdeme jinudy. Pozor, pozor. Animace opět je, hele, to vypadá jako taková typická selka ale ze středovýchodu naší země. Je tady vidět taková určitá inspirace Half-Lifem, bych řekl. Vlastně to, že tam jsou tyhle ty dialogy, které vidíš vlastně z vlastních očí. Škoda, že u toho nejsou ty titulky, asi jsme něco dostali. Hele, super. A to bude za těma vratama asi ven, viď? Snad jo, nebo já myslím, že na druhý materiál. No, tak ne. Ne, tam je zahrada. Tak zkus to u toho výtahu. Mu říkám, tyjo, oheň. No, to by Dan Vávra měl žnět, jo, kdyby viděl, jak je ten komín krátkej. V porovnání s tím, kolik je tady místa. No.
Uděláme v nějaký vtip na kadibudku, když už jsme u toho. Můžeme, ale šetři si ho, hele, a tě nečekanej potom. Kde byl ten výtah, hej? A myslíš, že to je k tomu výtahu? To nevím, ale já zmáčknu F5. Ne. Nic se nestalo. F6. Quick save. Takže asi bych neměl mačkat cokoliv za F6, protože to může být quick load. Tak nic. Hele, ten vodníkač přišel. Mm-hmm. Takže asi otec. Takže mě překvapuje, že nemáme mapu teda. Ale prosím tě, to byl rok 2001, ale to by... Jo, jako mapy byly... mapu měl dům. Jo, ale tak dům byl pro másla, ty vole. Cože ty? Ne, to bych kecal. Dům na Nightmare, to je zážitek. No, každopádně, já si myslím, že tady to až tak úplně... No. Ty ses nepřipravil. Pavle, neuvádí mě do rozpaku, já se musím... Hele, připravil, tady tudy to je, samozřejmě, vždycky to bylo tady tudy. Docela vtipný je, jak za každýma druhýma dveřma je tam loading, což je samozřejmě z toho důvodu... Že... A nějak překáží ti to nějak? Já když na to koukám a říkám si, jo, no tak prostě patří to k té době a vlastně mi to nevadí. V podstatě museli nějak pracovat s nedostatkem paměti, že jo? Předpokládám teda, že samozřejmě na tehdejších, hele, to je ten knihovník zase. A že na tehdejších počítačích ten loading, který tady trvá sekundu a půl, tak trval ty 30 sekund, to určitě lidi pěkně štval. Schválně najdu nějaký recenze. Hele, je zrzavej, je sympatický. Zrzavný střílet. Ježiša, co to mám na hlavě vlastně? Jo, jak se ti to vlastně stalo? Hele, takže Undying, jo? Knihovna, jasně. To byla sázka? Ne. Pominutí smyslu? Ne. Náhle prozřetí? Ale nebyl čas na to pořádně odbarvit do bíla a přebarvit, tak jsme to plácli na moje normální vlasy a vypadám tak trošku jako ženská po přechodu, co se rozhodla, jestli bude barvit vlasy na červeno. To je ten typ barvy, no. Ale já si myslím, že bychom se spíš měli bát, než se tady chichotat. No tak teď se mám, je důležitý, aby se lid bavil, jo. No jasně. Hele, tam je kniha, on tam nechal knihu. Mám jí se střelit? No jasně. Ty bláho, neprůstřelná kniha. Viděl jsi tu fyziku? Geniální. Blablabla, spatřil nějaký příšerný osud. Scary stuff. Ale oni teďka přede mnou utíkají, jo. A kam? Jo, takhle. Jo, oni tě chtěli nalákat. Proč jsem to udělal? John Travolta, jo. Bylo to, ne? Travolta. To by bylo fajn vědět, co říká. A to je jako takový nějaký jako hip-hop rapper, ne? Dím, lítám ve vzduchu, yo. To je ale jako příšerný osud, co tě čeká po smrti. Jak to? Jo, lítat ve vzduchu? Nebo mě osobně? Rapovat. Jo, takhle. Nic. Je, hele. Hele. Tady. Ty vole. Tenhle ten je plesnivej. To je rodinka. A to je ten, který lítá ve vzduchu, ten, no, ten zrzoun. Tyjo. Máme ten v tom županu, který ten tvůj kámoš, tak ten přijde o hlavu. Usekne mu jí jeho syn zřejmě, který si vzal strigu. A tamhle ten nebude úplně v háji. Výborně, máme rozebraný příběh. výborně. Tady probíhá debata na téma horory ve hrách. Jack 1947 říká, že se naposledy bál u Outlastu a Whistlebloweru. A Jam 97 dodává, že pěknou polohororovou atmosféru mělo Metro Last Light. To je pravda. A Oglok, že Dead Space 1 byla dost hororová, takový Event Horizon. Se nedá nesouhlasit. Já měl teda...
u toho Dead Spaceu trošku problém v tom, že mi to tam přišlo takový některé ty bafačky poměrně předvídatelný. Takový to, že člověk jede výtahem a říká si, ve výtahu se většinou něco stane. Jasně. Ale jo, jinak musím říct, že Dead Space že ty brnění po tobě půjdou. Nejdou. No, tohle není Alone in the Dark, tam po tobě šlo brnění. A ještě tady padají návrhy na Vampire Maskarádu, Bloodlines, Hotel Oceanview, Oceanside, to vůbec jo, nevím. Jo, no jasně, protože tam si se dostalo do lokace, vlastně celý to bylo braný jako RPGčko, že jo, a pak si se dostalo do lokace, to byl hotel, ve kterém strašilo. A já už nevím, co bylo příčinou toho strašení, nějaký ghoul nebo něco takového. Jako ta hra byla příšerně rozbitá tehdy, to vydávala Trojka Games a vlastně byla to první hra na Source Engineu ještě před Half-Life 2. A já jsem ji vlastně nemohl kvůli nějakému bugu dohrát, nemohl jsem dostat nějakého chlapa do lodě a tím to pro mě skončilo. Traumatický zážitek z Honzova dětství. Ještě tady lidi řeší, že vlastně ty horory moc nevychází a že jich je málo a že to nefunguje. No, přátelé, já si myslím, že teď vás necháme koukat. Stock. Stock. Won't budge.
Honzo? Tak tady přišlo takový, řekl bych, pro mnoho hráčů určitě velký překvapení v té době, protože vlastně... Mně došly náboje. A mně došly náboje. Všem hráčům došly náboje, tady skončili. Co, umí to po schodech chodit ta věc? Ona se zase zapustila do země. Ne, já si myslím... Hele, a tohle přesně vypadá jak z nějakého Lovecrafta. To jo, no. Nějaký Cthulhu. Ostatně, když jsi to zmínil, tak Lovecraft byl původní inspirací, ale mělo to být víc Lovecraftovský, než to je ve skutečnosti. Mm-hmm. Takže Necronomicon... No ano. Ostatně Barth z toho vycházel, že jo, z Necronomiconu, nebo z celý tý kultu Necronomiconu. Ty nemáš ale náboje. Jo, já mám kouzla. Nemáš svaly, ale máš čáry. A svůj šárm. No. Jestli si uvědomujete, tak před chvílí se Honza ještě v rámci toho sídla díval na obraz, kde byla tato krajina vyobrazená nebo nějakým způsobem nakreslena. Hele. Zdraví. Zdraví. Tak teď se dostal do obrazu. A myslím si, že právě díky tomu Unreal Engineu se spousta vývojářů poprvé mohla dostat vlastně s návrhem těch levelů do něčeho takhle fantasmagorického a zároveň plně 3D. Je to prostě, zase to dovolilo dělat mnohem komplexnější level design, nový nápady a tak dále, když si vlastně uvědomíš, že Doom Engine, respektive to bylo ID Tech 2, mm-hmm. mám takový mm-hmm. dojem, nebo vlastně i Build Engine s Duke Nukema, tak ty nedovolovali mít vlastně jakoby patra nad sebou, ano, že jo? Tam se vždycky teleportoval, když si procházel tak. Se směrem dolů nebo nahoru, tak se teleportoval do na jiný místo ve stejné rovině. Tak, já jenom přemýšlím. Ale tady je rakev nějaká, já bych ji zkusil třeba zastřelit. No, vidíš! Jseš nějaký chytrý. Určitě tohle jsem si tak jako úplně najednou na to vzpomněl. No. Uj! Fajn, pády s vejškymi. F5 na F6. Dobrý. A jdeme skákat. Easy peasy. Aha. Tady zamávám na malé Cthulhu. Cthulhu. Nebo jak říká kolega bývalý Lukáš Codr, Cthulhu. Cthulhu. Tak já přemýšlím teda, tady. Perun CZE. Ano. Doufám, že se neurazíš, ale hrozně mu připomínáš Zdeňka Izera s parukou. Tak jako Izer je klasik, že jo? Takže co bych se urážel? Pojďme se soustředit na hru. Mám sem hodit nějaký nekorektní vtip? Hele, to je hezký. To vždycky funguje, tohle. Já, ty bláho. To nebylo úplně chtěný. Asi jsi tam zůstal moc dlouho na tom. Mrt. No tak asi do toho skoč. Šup. Loading. Láva. Je, a klíč, podívej se, tyjo. Takový velikej. No jo. Jistota je jistota. Jasný, ale teďka už mám dračí kanon, takže... Já teda nevím, co dělá, jo, ale určitě jsem teďka neporazitelný. Tady ze stropu, je. No tak rozhodně je pomalejší. Dobrý. Fajn, ale jsem skoro mrtvej. Jo, tehdy ty hry byly těžký. Tam člověk mohl i umřít. Kdy se ti to naposledy stalo, ty jo, v nějaký hře. To je hezký, ale jako jak... Ups. Co to bylo? Jak ne náročností, no asi je tady hajzl někde, no. Takže už jsme se dostali k těm kadibůdkám. Jak ne náročností, ale ta i vizuálně. Tady bylo stvárnění, že se blížíš dál a dál do toho nějakého šílenství nebo do toho divného světa. Protože ta první úroveň ta byla taková veselější barevně. Určitě. Ty seš ale jako ostrý kluk tady. Počkej. Podíváme se na tebe.
Pro ty z vás, kdo si zapli tenhle retro gameplay právě v tuhle chvíli, tak Honza Olejník hraje Undying od Cliva Barkera, hororovou akční hru. A jestli byste mu chtěli něco vzkázat nebo se na něco zeptat, tak to udělejte na chatu, který je odkázaný z toho poutacího článku na Games. Jeho prsty, kdybyste je viděli, připomínám, je možná trošku vidíte. To je takový jako virtuos na myši a na klávesnici. Mně se úplně vybavily opravdu ty doby před těma 10-15 lety, kdy jako ty střílečky skutečně byly primárně o tom, jak rychle si dokázal bušit do té myši, jak rychle si dokázal strafovat. A prostě se vracíme. No jasně, protože už mám klíč od té zahrady. Jo, tak. Jsou vychytávky. Ale připadá mi, že to jdu jako malinkou oklikou. No Honza Tichý říká, že se nejvíc bál v prvním Zaklínači, kde ho honili polednice a v noci se z nich staly půlnočnice. Jinak se u hororových her moc nebojí. No není čeho se bát, jsou to jen polygony. Bá! No, tak ty sice nejseš polygonovej. Já jsem tak jako doufal, že v tobě vyvolám nějakou emocionální reakci, ale zapomněl jsem, že seš prostě narozený na vulkanu, takže z toho nic nebude. Zrzaví lidi nemají duši, takže se ani nemají čeho bát. To vysvětli tomu knihovníkovi, hele, no, umíráš. Tady. Já vím. Smrt je jenom začátek. Aha, výborně. Znači to je chytrý podotek, že už ani hororový filmy nejsou, co bývaly, a s tím já tam musím nesouhlasit. Tak co jsi naposledy viděl? No, to bych si samozřejmě pamatoval, jak se jmenoval. Ne, takový to, ne conjunction, conjuring. To je nějaký to vymítání ďábla? Jop, a to funguje moc hezky. Tak to jsem neviděl. Já přemýšlím, jaký jsem vlastně viděl jako naposledy, protože to není úplně... Viděl jsi Cabin in the Woods? Taky ne. Ty bláho. Taky ne, já furt dokola sjíždím Evil Dead. A jako Cabin in the Woods, to si dej, tyjo. To není horor, ale je to moc hezký film. A je to horor asi pro slabší povahy. Když já na ty filmové horory až tak jako moc nejsem. Ty to potřebuješ v reálu. To je jako nějaký takový ty zážitkový dovolený, kdy běháš jatkama a kolem tebe pobíhají lidi, kterým tryskají střeva třeba z břicha. No, stačí jít o půlnoci po Václaváku. Jo, tak chodím poměrně často jako nic. Tak oni si možná mysleli, že jsi jedním z nich. No, tak. No, tetování teda moc nemáš, fajn. Je. To je nějaký divný. To je úplně rozšmelcovaný. Tak, podíváme se tady mezi tím. Říkám si, že by možná nemuselo být špatný si zase příště střihnout zrovna ten Alone in the Dark 4. To bychom mohli, a 4 je relativně nová, ne? No není, člověče, to je taky tak 2000 odhadem. A je to na Good Old Games, takže absolutně není problém. Já jsem si to vlastně nedávno kupoval. A Undying je taky na Good Old Games, to je vlastně verze, kterou hraješ, tak je z Good Old Games. No a ten Alone in the Dark je tam taky, takže... Tam si taky jako můžeme potom poslechnout jako výjimečně špatný dubbing. Já bych hrál něco jako veselýho, víš, v dalším retro gameplay, něco pozitivního. Carmageddon. Třeba. Tak, nebo Kingpina. Přemýšlel jsem třeba o tom, o flashbacku, víš? Jo. Čekej, flashback nebo Fate to Black? Wow, tak se stalo. Co jsi to udělal? Hele. Tak to teda jako byl nejveselější tanec smrti, jaký jsem kdy viděl. No naštěstí teda už to má jako moderní systém checkpointů, takže... Jam 97 se ptá, jestli jsme nocovali někdy na hradě. Ano.
Já jsem dělal průvodce na zámku a taky jsem tam občas býval docela pozdě a v momentě, kdy jsem tam byl v zámecké knihovně, bylo asi 8 hodin večer a venku zuřila bouřka, tak jako mi ve společnosti těch prastarých portrétů nebylo jako úplně veselo. To je, jsi tam přitáhl PC a hrál s tam Undying. Hele. Ne, starý známe. A už tě nemá rád, ale ty. Ano, tak. A proč za ním je něco, co ty chceš? Počkej, tak. Ledňáček, jo. Really. Tak já zkusím jenom tady projít. No, tam je něco. Tak si tu blbou růžovou věc nech, vole. No a nemáš nějaký kouzlo? Ne, já od něj jdu pryč, mě nezajímá. Čověče, nejsem si jistý. Jammed. Tak, no já si myslím, že jak jsme objevili teďka to nové kouzlo, tak... Je to doma. Hráli jste už nějakou verzi do kouzlo Alien? Ptá se Lincoln Tom. Doufá, že to nebude další kouzlo. Já to hrál a přečti si můj text na Games, který jsem o tom psal. A byl jsem nadšen. A ne, není to konstruktivní, co to někdo domnívá. Každopádně mě fascinuje, jak je ten barák rozlehlej. No prosím tě, kde jsi prováděl, ptá se John 97, ne? Ty zámky. Vodní zámek Batna. Co? Nic, mlčím. To bylo takový velmi neurčitý zvuk. No, na vodním zámku Blatná to určitě bylo zábavné. Ale nebylo to tak zábavné jako v Undyingu, tak já tě nechám zase hrát. Do komínu se ti zachtělo, jo? Nějaký komín. Vidíš díru, tak ji musíš prozkoumat, víš? Tak, speleologu. Jestli se tomu takhle říká. Jeskyňář. Jestli se tomu říká takhle. A možná je to botanik, nebo mirmekolog, nevím. Prostě jen zvědavý. A tady jsme ještě nebyli? Tady jsme byli, ne? Je, no, oni zabili tu selku.
Tady jde docela hýbat. Jo, jak je někde mrtvá selka. A těma dveřma si nemůžeme půjdu. No a tady jsou dveře do té zahrady. No tak jdem do zahrady, ne? Tam je mohyla. Nebo ten, ne? Tam je ta hrobka. A tam jsou ty kameny, ne? No právě. Tak. Tam je spousta věcí. Kameny v zahradě, ty bláho, jsou věci. Michael dodává, že na zámku v Blatný měl brácha jeho svatbu. Ale. No, vidíš, představ si, tyjo, tady Michael, tyjo. Byl, třeba jsem zrovna prováděl, víš. Neměl tam Michaelův brácha svatbu, když jsem prováděl? Nepamatuješ si? Člověče, jakože bych tam vyběhl a řekl, je, čau, Michael. Čau, bratře Michael. To už je dávno, to jsem byl ještě mladý. Jsem ještě neměl fousy. No, to, si, opravdu jsem se s nima nenarodil, tak jak si to někteří myslí. Ty bláho, zahradničení je dřina, hele, pohnojil, ty jo. No, obokopal, tento pěkně pohnojil. Zavlažil. A neroste, a neroste. No, když se vykecává, tak to asi neporoste. Hele, podívej se, jak má divný palce. Asi máš jít za ním zase, viď? A co když ho neposlechnu? Co když půjdu proti skriptování? No, ti odemře dveře. Tak. No. A jdeme do mauzolea. Wow, a tady tu jsem přišel. No, že je tam vidět ta zahrada. Dramatický západ, východ. Spíš asi východ. Vzhledem k tomu, že jsem dorazil v noci. Hele, někdo tady po mně... Hele, vylítej. To nejsou oni, nech je. Já jsem jim mával. Ty vole, co to bylo? Ženština. Tohle dělal dneska ráno můj pes, když běhl na pozemek Gymnázia Arabská. A běhal tam za tím plotem a nemohl se dostat skrz špricle zpátky. Máš chytrýho psa? Já tomu říkám vyčúraný pes. Mm-hmm. A když se tam potom proběhnul po té zahradě, tak byli i vykakaný. To nevím a doufám, že nás ale nesleduje školní gymnázia arabská. Ale obávám se, že tady se nás sleduje školní gymnázia arabská. Prosím vás, udělejte něco s těma zajícema, co vám tam sedí v těch keřích. Laká to psy. Laká to psy, přesně tak. Jú. No tady tudy běžela ta ženština, podle mě. S těma sexy nohama. Někam tam dozadu, ale já se zkusím podívat ještě do mauzolea, protože jsem zvědavý. Tak mauzolu. Au. Ty mi praštili ty dveře? No. Se ještě vyřídíme dveře. A, konečně. Náboje tak ty se hodí vždycky. Přesně jako v reálu, musíš přes ně přeběhnout. Prosím tě. Ale líbí se mi, jak jsou tady zpracovaný ty vlající závěsy. Sice to samozřejmě není to žádná krásný, simulace, ale jako na tu dobu... Funguje to skvěle. Hele, rakve je otevřený, tyjo. Teď jsem se teda poprvé trošičku. Svitek, tak zabiješ ho nebo ne? Není to ještě jeden někde? Invoke. Budeme vyvolávat asi, co? Otázkou je, co? Tak, počkej, hele, tady ještě páka. To je zaseklá. Ale na druhé straně je taky. Tam jo. Byla taky, no. Tak, já jsem tam. Vlevo. Není tam? Ty jo, ty jsi dobrý. No. A teď tu druhou. Tak ne. Ale někdo přišel. Tak si asi něco... Honzo! Blbý hry, kdyby to bylo moderní, tak je na tam QTEčko. Na si prováděl, tyjo, skvěle ses uměl pohybovat těma koridorama, chodil si určitě do krypty a pak když přijdeš do reprezentace krypty, virtuální reprezentace, tak ti dostanou. No, šup. Tam jsme žádnou kryptu neměli. Na zámku v Blatný není krypta? Ne. Kecáš.
Tam musí být zámek, opodál je postel na nebevzetí Panny Marie a tam krypta je. No, oni tam fakt nemají kryptu. A co s tím budeš dělat, Dobrovský, co? Já nevím, asi jsem podám nějaký oficiální protest. No, tak dostaneš lopatu a můžeš ji vykopat. A vykopu ji, přesně tak. A nazvu ji Dobrovskýho krypta a pak si do ní lehnu. Na sklonku svého určitě plodného života. Bacha, přijdou. Já vím. Myslíš, že třeba jako v kryptě jsou kryptofašisti? Ale já už nemám normálně lékárničky. A máš náboje? Ne, ale mám nějaký zesilováč. No tak ho použij. Ty vole, ale ty jsou docela ostrý. To je nějaký bosácký, mini bosácký souboj tohle. Tak Undying 4 z 10. Ale je to spíš Dying teď. Teď je to Dying, no. Je takový barvení, červenou. Nemám Colt. Kde je můj věrný Colt? Tak, znova. Bych mohl zjistit, co dělá ten Invoke. No to podle mě musíš nejdřív sejmout ty dva zmrdíky. Ale fuj, takový slova. Invoke. To počkej, to byl eufemismus. No, tak jako sorry, ale když... A teď ještě nepřijde, musíš pohnout tu pálku. Já vím. No tak sorry. Jsem měl pocit, že jsi zapomněl. Trošku mi připomínají nepřátelé z prvního Unreala. Ale to by snad nekopíroval. Ještě. Tak, takže jsi tady musel něco otevřít. Na druhé straně třeba ty dveře? Jo. A jo. Hele, růžová věc. Amplifier. Zesilovač. Dávej. 8 bodů zdraví, no ty jako se s tebou nemažou moc. Myslím, že umírám. Hele, tenhle se zase... Hele, nevzdávej to, prvěli. Jako... Víš, kdo umírá poslední? Naděje. Ty vole. Ty jo, ty jsou docela tuhý. Nemám náboje, nemám magii. No. A teď mi přijde jeden kousnout do zadku a je hotovo. To mohla být lékárna třeba. No. No je to sice napřed, protože... Už se těším, jak s těma 6 body života budeme vybíhat. Teďka zakopnu na schodech a bude konec, ty. To je jo, tak... tady není lékárna nikde. To je hrozně unfire. Taky jsi všimnul, jak každý prostě herní hrdina, když jakmile vidí nějakou šachtu, tak do ní automaticky vleze. To je hrozný, viď. Na něj řveš, aby to nedělal, on tam stejně leze. Až tak. No počkej to, ne, tady někde něco musí být. No ale spíš jako, jestli něco přehlídíš. No. Třeba jako tu páku předtím, tam. No come on. Hele, Jam97 se ptá na něco, aby jsme taky mluvili. O něčem jiným a trošku přemýšleli. Já si myslím, že jsem skončil. Jo. Jelikož, no tak třeba tam musíš najít nějakou páku. Jelikož se hororové hry odehrávají furt ve stejných prostředích, jako je nemocnice, škola, starý sídlo a tak dále, v jakém originálním prostředí byste chtěli vidět nebo hrát horor? Originální prostředí? Co je originální? Redakce Games.cz? Ne, třeba na nacistický ponorce. Jo, ale to není špatný. Já si taky pamatuju, a vlastně to teďka udělal taky Resident Evil Revelations, kdy si bejvávala... Horst Fuchs v Praze na Jižáku. No. Ty vole, tam jako ultimátní boss by byl Poláček. Ale zkus ten Invoke. Myslíš, že mi pomůže? Ne. Ale zkus ho.
To je asi fakt jako... Ne, já si myslím, že tady... Sorry, já jsem tě přerušil, když jsi mluvil. Cold Fear, jo. Kde byl ledoborec nějaký, ne, nebo ruská velrybářská loď vlastně. Tak jako houpající se loď, do který pomalinku teče a vydává všelijaký divný zvuky, to je jako docela slušný. Ostatně jako pod vodou částečně se bude odehrávat ten nový horor od tvůrců Amnézie právě a Penumbry. A Frictional tuším se jmenuji. Hele, kde seš? Teď jsem v nějakým úplně jiným... Já to tím... Mácha! Jo, jasně. Nejdřív, vole. Já totiž, jak jsem předtím skočil dolů, no. Tak jsem mi měla načíst další lokace. Jo, a to se nestalo. Aha, proto jasně. Jsem se tam zasek. No, každopádně tady je tma, nemám zdraví. Nemůžu se tímhle třeba léčit, nemůžu. Hezký, co to bylo? Ne. Ne. Honza Olejník, naprostý profesionální, co se týče retro gamesplayu, protože uplynula přesně 1 hodina a 1 minuta od začátku našeho hraní Undying. Výborně, tak to je... Ty jsi to prostě skvěle načasoval. No jasně, takže teďka nebudu muset... Ale opatrně, jo, opatrně, bacha, ty jo. Snad tě neklofnou. Bacha, tady spadne, tady spadne. Já vím. Zabij ho, Honzo, zabij. Se snažíme. Tak, přátelé, myslím, Undying. Undying, i když se to nezdá, je to opravdu dobrá hra. Nebo zdálo se to, ne, že je to dobrá hra. Už, mluv do kamery, hele, už končíme. Jasně, je to fajn střílečka. Celkem škoda, že se jí nedostalo v té době víc pozornosti, protože ten druhý díl by si, myslím si, zasloužila. Rozhodně. A s novou technologií, předpokládám, že by to asi běželo na novém engineu, tak by to mohl být fakt jako hodně, hodně zajímavý kousek. Jako kombinace té akce a té atmosféry tak je tady fakt dobře vyvážená. Aspoň teda, co jsem si pamatuju, co jsem se teď díval na to, jak Honza hraje. No a jestli se vám to líbilo, tak nám samozřejmě zachovejte přízeň a můžete si Undying koupit třeba na Good Old Games za $6 jsem to tuším dneska kupoval. Tak a je to jako velmi příjemný připomenutí těch stříleček, tak jak vypadaly kolem toho roku 2001-2002. No a my si pro vás, Honzo, napříště připravíme nějaký veselější gamesplay. Takže toho Elouna. Něco ne, přesně. Ne, podíváme se určitě. Květinového. Tak jo, díky moc, že jste se dívali a mějte se krásně. Čau, dneský čau. Víkend. Ahoj. Stop.